Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže dlouhodobě selhává v dohledu nad veřejnými zakázkami. Viditelným projevem byly například kauzy jeho předsedy Petra Rafaje. Problémy ÚOHSu jsou však hlubší a systémové povahy. Skupina protikorupčních organizací Rekonstrukce státu, Oživení, Frank Bold a Transparency International proto přichází s návrhem reformy, která by zlepšila dohled nad veřejnými zakázkami a zefektivnila fungování úřadu. Tomuto tématu se budeme věnovat v dnešní Dobré zprávě. Mým hostem je Věnek Bonuš, právník a lobista Rekonstrukce státu. Věnku, vítej. Dobrý den, děkuji za pozvání. Nejprve, v čem tedy konkrétně antimonopolní úřad selhává? Jaké jsou ty projevy? Tak selhává především v tom, že rozhoduje způsobem, který nevzbuzuje důvěru. Ta důvěra v to rozhodování úřadu je naprosto klíčová, protože například starostové potřebují vědět, že když zadají zakázku určitým způsobem, že skutečně budou moci postavit ten chodník, že vláda, když vypíše výběrové řízení na IT systém, tak skutečně to stihne udělat tak, aby mohla například nastartovat nějakou reformu, tak podobně. To znamená, důvěra v to rozhodování určuje to, jestli vlastně se kvalitně investuje v tomto státě. ÚOHS, tedy antimonopolní úřad v České republice, plní dvě úlohy. Jednak právě tu antimonopolní a jednak také dohled nad veřejnými zakázkami. A vy navrhujete tyhle působnosti oddělit. Znamená to, že by vznikl nový úřad? Přesně tak. Vznikl by nový úřad, nicméně nejednalo by se o to, že bychom museli nové peníze z veřejného rozpočtu dát novému úřadu. My bychom rozdělili ten stávající ÚOHS, znamená tu část, která se týká veřejných zakázek, bychom oddělili. Peníze, které jdou teďka na tu část k veřejným zakázkám, by šly na ten nový úřad. Samozřejmě byly by tam nějaké transakční náklady, ale v zásadě, co se týče rozpočtu, tak by to nebylo nějak zvlášť drahé. Nebylo by to tedy zvýšení nákladů, ale ani úspora? Přesně tak, respektive nebyla by to přímá úspora, ale mohla by to být nepřímá úspora v tom, že bychom právě zlepšili ten dozor nad veřejnými zakázkami, zlepšili bychom investiční prostředí, tržní prostředí, to znamená, soutěžilo by se například méně na cenu, více na kvalitu, rychleji by se mohlo investovat a tak dále. To znamená, to rozdělení, pokud by bylo spojeno se zlepšením kvality fungování toho nového úřadu, by vlastně nám hodně ušetřilo peněz. Úplně první argument, který ale člověka napadne, když vidí, že se má vytvářet nový úřad, tak je, že to je další bobtnání nějaké byrokracie úřednického aparátu. Máte proti tomuhle nějaký protiargument? Já už jsem vlastně zmínil, že tady nejde o nějaké bobtnání, jde o to, že vlastně jeden úřad dneska řeší dvě poměrně nesouvisející agendy a my vlastně to chceme rozdělit na dva úřady, tak aby každý z těch dvou úřadů mohl být specializován skutečně na tu jednu činnost. To je poměrně důležité. Dneska vlastně předseda ÚOHSu by měl rozumět jak veřejným zakázkám, tak hospodářské soutěži, což vlastně není možné. I dneska vlastně je vypsáno výběrové řízení na nového předsedu ÚOHSu a ty odborné předpoklady se řeší tak, že ten kandidát má mít praxi buď v zakázkách, nebo v hospodářské soutěži. Takže i z těch podmínek toho výběrového řízení je jasné, že člověk, který by zvládal obě ty oblasti, prostě neexistuje. A jak je to řešeno v zahraničí? V zahraničí jsou takové ÚOHSy takhle dvojaké také? A většinou nejsou. Náš ÚOHS je spíše unikát. Celkem ve čtyřech státech Evropské unie ten dozorový úřad dozoruje jak hospodářskou soutěž, tak veřejné zakázky. Nicméně ten náš úřad je unikátní ještě v tom, že to rozhodování nebo tu kontrolu má pod palcem jeden člověk. To v zahraničí tak to není. Mimochodem, když víme, že antimonopolní úřad u nás řeší dvě takto tedy rozdílné nebo rozdělitelné agendy, tak víme, jaké se z nich věnuje více, na co se více soustředí, jestli na to hlídání monopolu nebo hlídání veřejných zakázek, to známe. To asi takhle, já to nedokážu asi posoudit nějak pocitově, co se týče čísel, tak více těch rozhodnutí se týká veřejných zakázek, tak v tomhletom ohledu
ta agenda těch veřejných zakázek je asi objemnější. Co se týče důležitosti, tak si myslím, že jsou ty agendy zhruba stejně důležité. K výzvě vládě České republiky na to, aby změnila vedení Úřadu na ochranu hospodářské soutěže a také k tomu, aby se změnil systém rozhodování, především toho druhoinstančního rozhodování, aby o odvoláních nerozhodovala jenom jedna osoba, ale ideálně nějaké grémium nebo kolegium, které bude ty odvolací v tom odvolacím stupni rozhodovat, tak aby to soustředění té rozhodovací moci v rukách jednoho člověka nebylo takové, jako bylo v posledních letech. Uvádíme tam samozřejmě naše dva konkrétní případy, ve kterých nám dal nakonec po několika letech zapravdu i Krajský soud v Brně. To byl Martin Půta, hejtman Libereckého kraje, který se společně s Ústeckým také kloní k reformování úřadu. Pojďme teď probrat jednotlivé aspekty vámi navrhované reformy. Koncentrace rozhodovacích pravomocí v rukou předsedy úřadu, jak ji plánujete řešit? Já ještě možná bych se trošičku vrátil k tomu, proč vlastně tomu tak je. Tady ten antimonopolní úřad má vlastně pod sebou skutečně stěžejní agendu, dokonce v minulosti to bylo ministerstvo, tak vlastně důležitý úřad to je, kontroluje objemy finančních prostředků v řádu 100 miliard. A přitom ta instituce je postavená stejným způsobem, jako třeba nějaký obecní úřad, co posuzuje stavební povolení na rodinný domek. To znamená, že tady vlastně selhává to, že my na velmi speciální úřad aplikujeme velmi standardní způsob, jak vlastně ta instituce má fungovat. A z toho vlastně vychází i ten problém, že potom jeden člověk může mít nadměrnou koncentraci těch pravomocí, může ovlivňovat rozhodování toho úřadu vlastně na prvním i druhém stupni, to znamená v obou těch stupních veškeré rozhodování úřadu může ten předseda ovlivňovat. Což znamená, že ve chvíli, kdy se třeba někdo odvolá proti rozhodnutí úřadu, tak potom rozhoduje předseda? Nebo... Přesně tak. V současnosti to funguje tak, že když někdo napadne, jak byla zadána veřejná zakázka, ten případ jde do prvního stupně, kde vlastně úředníci zpracovávají rozhodnutí a to rozhodnutí podepisuje, kontroluje a nese za ně odpovědnost místopředseda pro veřejné zakázky. Ten místopředseda, ale ten je vlastně kdykoliv odvolatelný předsedou. Ten může odvolat z hodiny na hodinu bez udání důvodů. Znamená, že takže předseda má tímto způsobem vliv na to rozhodování na prvním stupni. Pokud se někomu nelíbí to rozhodnutí, toho prvostupňové, může podat takzvaný rozklad a potom to jde k předsedovi. A předseda rozhoduje na základě doporučení takzvané rozkladové komise, ale zase on si vybírá, kdo v té rozkladové komisi sedí, může si vybrat kohokoliv, může ho kdykoliv odvolat, takže on si vlastně zvolí nějakou skupinu lidí, která mu radí a pak vlastně sám to rozhodnutí podepíše. A jak by to tedy podle vás mělo vypadat? Mělo by to vypadat tak, že namísto toho, aby jeden člověk rozhodoval, tak chceme, aby rozhodovalo více lidí, takzvaný kolektivní orgán. Znamená, místo toho, aby jeden člověk měl pod palcem rozhodování, mělo by rozhodovat 12 lidí. Ale v jiné podobě, než dnes funguje ta rozkladová komise například. Přesně tak, byla by to jiná podoba, v zásadě by to bylo vytvoření nového odvolacího orgánu, fungovalo by to podobně jako soudy, ti členové toho kolektivního orgánu, takzvaní radní, by byli složení v senátech po třech lidech, to znamená, když přijde nějaký případ na ÚOHS, tak to připadne jednomu ze čtyřech senátů po třech lidech, dopředu není jasné kterému, to znamená, že pokud by chtěl někdo ovlivnit rozhodování, musí mít buď pod palcem všech 12 lidí po celou dobu, anebo vlastně ve chvíli, kdy ten případ napadne tomu senátu, tak během do dvou měsíců by musel ty tři konkrétní lidi nějakým způsobem ovlivnit. To je mnohem, mnohem složitější, než vlastně ovlivnit jednoho člověka. Jakou funkci potom bude mít předseda takového úřadu? Bude to stále manažer. On bude úřad řídit, bude odpovídat za to, jak funguje, bude určovat organizační strukturu, bude dohlížet na to, jak úřad jak provádí kontroly v terénu, jak vytváří metodickou podporu. To je vlastně jeden z dalších bodů. Současný ÚOHS se už snaží a začíná vlastně vydávat nějaké příručky, metodiky, aby pomohl zadavatelům, jak zadávat veřejné zakázky, protože to obecně je jednoduchá věc, ale představujeme si, že by ta činnost měla být mnohem komplexnější, širší. A ta podpůrná činnost. Ta podpůrná činnost, přesně tak. A dál teda ten předseda by byl zároveň, on by byl zároveň i spojený s tím kolektivním orgánem do jisté míry. On by vlastně předsedal i té radě. Nicméně,
On by nerozhodoval o těch jednotlivých případech. On by spíše organizoval ten kolektiv, případně by rozhodoval, pokud by došlo k nějakému sporu mezi jednotlivými senáty, nějaká zásadní právní otázka, všech 15 lidí by se sešlo, pobavilo se o tom, nějakým způsobem rozhodlo, ale předseda by spíš řídil, byl by to manažer. A ty jsi mluvil o tom, že dnes jmenuje členy své rozkladové komise předseda, kdo by tedy jmenoval členy těch jednotlivých senátů? To je docela zajímavá otázka, asi je to vlastně nejkontroverznější část té navrhované reformy. Ten model, který protikorupčním organizacím, tedy rekonstrukci státu, oživení a Transparency International přijde nejlepší, tak ten spočívá v tom, že předseda si vlastně může do jisté míry zvolit vlastní tým, nicméně ty jeho návrhy musí potvrdit Senát, ten velký Senát parlamentu České republiky. To je model, který nám přijde nejvhodnější, protože předseda takhle může vytvořit vhodný mix těch odborníků, můžou to být lidé z veřejné sféry, ze soukromé sféry, akademici, vytvořit tak kolektiv lidí, který se dívá na ty otázky komplexně. Pak je tu neefektivita úřadu. Dnes, jak jsem se dočetl v materiálech rekonstrukce státu, úřad nestíhá rozhodovat v zákonných lhůtách, provádí jen minimum kontrol z vlastní iniciativy. Jak by se tohle mělo změnit po reformě? Tak, zásadní součást té navrhované reformy je zavedení takzvané jednoinstančnosti. My jsme předtím mluvili o tom, že vlastně se rozhoduje ve dvou instancích, že jeden barák vydá napřed jedno rozhodnutí a pak druhé. To možná dává smysl nějak obecně z hlediska správního řízení, ale z hlediska těch lidí, kteří například vedou ty spory u HOSu nebo i z hlediska veřejnosti, to prostě nedává smysl. Pošleme nějaký případ, tak ať ten úřad rozhodne, jak to má být, a ne ať si to přehazuje jako horkou bramboru v rámci jednoho baráku mezi různou partou lidí. Takže chceme zavést takzvanou jednoinstančnost, to znamená, že místo těch dvou instancí, které zásadním způsobem zpomalují celý ten proces, a i kdyby ti úředníci byli úplně nejrychlejší na světě, tak tím, že to jsou dvě instance, tak nikdy vlastně to rozhodování nemůže být skutečně velmi rychlé. A tady jde o to, že, nebo ještě vysvětlím, proč to musí být rychlé. V okamžiku, kdy někdo napadne, kdy například dodavatel, který nebyl úspěšný v tom zadávacím řízení, napadne zakázku, tak například právě ten starosta nemůže stavět ten chodník, nebo vláda nemůže vytvářet ten IT systém a tak podobně. A ta investice stojí, dokud ten úřad nerozhodne. Takže my potřebujeme rychlé a přesvědčivé rozhodnutí, aby ten stát mohl opravdu rychle investovat. A toho můžeme dosáhnout právě zavedením té jednoinstančnosti, ale právě v kombinaci s tím, že vznikne ten kolektivní orgán. Že nejen, že teda místo dvou rozhodnutí bude jedno, ale že to jedno rozhodnutí bude kvalitní a důvěryhodné. Jaká je prosaditelnost té vaší reformy? Jednali jste už s politiky, jak daleko jste? S politiky jsme jednali, v zásadě je poměrně velký zájem o tu reformu, mohou být třeba různé názory na některé dílčí aspekty té reformy. Já jsem právě už zmiňoval, že ta otázka, kdo by jmenoval ty členy toho kolektivního orgánu, takže kontroverzní, to je pravda, to je vlastně asi jedna z nejčastějších připomínek politiků, že třeba tuhle tu část by chtěli trošku jinak, to je pochopitelné, je to do značné míry politická otázka. Nicméně obecně lze říci, že je tu velký zájem o tu reformu, je tady velké pochopení, protože to skutečně, že ty problémy u HOSu nespočívají ve špatných lidech, ale i ve špatných zákonech. Takže to pochopení tu je a politická vůle něco s tím udělat tu je také. A kdy teoreticky může být tedy u HOS, respektive dva nové úřady, ponovu? To je samozřejmě velká otázka. V tuhletu chvíli je vše připraveno proto, aby politici, respektive poslanci, mohli předložit návrh zákona. A uvidíme, kdy k tomu dojde, kdy se dohodnou na tom, že to skutečně udělají, jestli budou souhlasit s tím návrhem, jak je připravený v současné podobě. Takže to je to zatím. Je to tedy plán ještě na toto volební období, nebo? Je to určitě plán na toto volební období, ale je třeba už spěchat, protože do konce volebního období nezbývá mnoho měsíců a je třeba, aby je takové zlaté pravidlo, že každý zákon by měl projít prvním čtením před prosincem, aby měl šanci být schválen do konce toho volebního období. To znamená, že k předložení by mělo dojít teďka v listopadu, nejpozději, a měl by být zařazen jako pevný bod, aby ho bylo možné projednat v prvním čtení do konce prosince a pak už je šance, že skutečně by byl schválen ještě v tomto volebním období.
Reformu úřadu pro ochranu hospodářské soutěže představil Věnek Bonuš. Díky za to a naslyšenou. Díky. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.